tak dřív za to jezdil i David, kterýho teďka máš ty, do toho tam máš Honzika Navrátila. A musím říct, že jsem teďka na Stalinu viděl Martina Peka s vaším skatem. To je zvláštní. Se koupil, já jsem mu dával slevu. Přirozeně to vzniklo, že David vlastně docela dlouhou dobu jezdil za Ambassadors, když už tam byl Honza a tak, a vlastně jezdil furt s náma, byli jsme společně v Americe a už to bylo taky otravný, že jakoby tam furt otravoval s tím jedním skatem. Jak by si kluky s RM popsal? Pořádali prostě party na parkovištích. A trošku jim to vyrostlo, že Dan to jednou s nima jel, jenom jakože ty party, a přišel nám jako super nápad to spojit s tím skateboardingem. To vlastně vzali jenom jako skatey, vzali jsme nějaký merch, megafon a jeli jsme. Já nevím, jestli jsme někdy jezdili na streetu, ale pro mě pak už tím, že to bylo s nima jakoby kalbama, který se občas docela protáhli, tak už nás to úplně nenapadlo a spíš jsme byli rádi, že jsme žili v tom skateparku. Už nám se neprodává, ježišmarja, máme to hrozně moc na skladu, kupujte si. Ty budeš asi podnikat a divíš se, že je to složitý. No ale, no že prostě teď to pro mě nejde tak, jak to jelo. Ne, ty já teď musím dát shoutout, jsem viděl Bareše, jak jezdil. A jakoby jezdil na stánu, tak jak mě nikdy v životě nenapadlo. To mi přišlo krutý. Jako to video, jak je takový. Já jsem si pustil jenom poslední část Bareše. Aha. A důvod? Já nevím, protože jsem viděl, že to nejlepší bude na konci. Fakt. Já třeba vidím nějaký nový český skateový video a vidím, že tam někdo dělá trik, který jsem tam dělal před 10 lety. Kam si o to fakt, kámo. Takže udělal jsem to před 10 lety, pak to udělal Liška v nějakém svém videu, kdy dával 10 triků na první, a pak to tady o 10 let později vidím ve videu jako last trick. Vítejte u další epizody podcastu Switch a dneska tady máme člověka, kterýho nemusím nějak sáhodlouze představovat, i když bych mohl, protože když se v České republice někoho zeptáte, a to i mimo skateovou komunitu, jakýho českého skejťáka znají, tak drtivá většina odpoví Maxim Habanec. Maxi, čus. Čau, díky za pozvání. Já děkuji, že jsi dorazil, protože jsme to domluvili v hodně jako krátkém čase. Si myslím, tak 2 dny zpátky jsme si řekli, hele, zvládli bychom to, protože jsem využil situace, že Max zpátky v České republice, našel jsem okno, kdy není někde na cestách, a jestli vám přijde, že jsme takový trošku jako zmačkaný, tak se vám to nezdá, jsme, protože se potkáváme docela brzo ráno. To úplně fresh, ale... já se trošku nastřelím. Ne, tak se vem, jak jsme vlastně v Dejvicích, tak já jsem tady kousek chodil do školy. A úplně mi přišel, kdyby šel ráno do školy, ne, protože 7:30. Pocit, že jsem si říkám, fuj, co to je? Tak doufám, že to bude příjemnější než ráno ve škole. A já jsem se tě vlastně ptal, jestli byl někdy nějaký rozhovor, který jsi měl takhle brzo ráno. A jediný, co jsi říkal, tak bylo možná v České televizi. Dobrý ráno. Dobrý ráno. Ale pro mě to natáčení někde v Brně nebo tak, takže jsem tam musel jít třeba ve 4 nebo něco takového, že to bylo úplně peklo. A takže jsou taky David se dobrý. No. A hlavně, když jdeš na třeba jako, že do dobrýho rána nebo něco takového, tak prostě víš, že ten moderátor ti řekne, tam uděláš třeba kino, víš. A teď je prostě 7 ráno, natáčíš tam na kamery v prime timeu, tyjo, na televizi a řekne ti, uděláš flipa, dáš si hrany a jedeš domů. Tak to dneska po tobě tady nikdo chtít nebude. Ale jak můžete vidět, tady před náma na stole je skateová deska Skate of Mind. O jakou desku, Maxi, se jedná? Hele, tohle je deska, kterou jsem nechal podepsat na Red Bull Drop in Tour, když byl vlastně celý tým v Praze. Takže tam jsou podpisy Jaime Foye, Tory Padilla, Margie tam je, Shakler by tam měl být. Trošku problém je, že nějaký ty podpisy prostě nejdou přečíst. ale jsou tam. Myslím, že tam je Letýša, která nebyla na tom demu, ale vlastně podepsala ten skate. Takže jsem to tady donesl jako takový dárek a já nevím, co s ním máš v plánu. My s tím máme v plánu to dát do soutěže. Dáme to do soutěže u nás na Hero Hero, takže pokud chcete vyhrát tuhletu desku, která je podepsaná od všech těchto lidí, tak běžte na naše Hero Hero, kde mimo to, že můžete soutěžit o tu desku, tak samozřejmě bude i pokračování tohohle pokecu s Maxem. Zároveň děkujeme všem, kteří nás tam podpořejí, protože díky tomu můžeme natáčet víc takovýchhle epizod. A zároveň, jak říkám, mimo tu soutěž, tak tam jsou i ty další jakoby pokračování těch rozhovorů. Vychází to tam dřív, je to tam bez reklam. Takže takhle k té desce, kterou budete moct vyhrát. Ty jsi tě možná trošku i nahrál na jednu věc. Že budu mít 50% ze všech nových přírůstků na Hero Hero. Pecka. Takhle. O biznisu se dneska budeme bavit taky. Jenom aby jsem trošku jakoby nastínil, o čem se dneska s Maxem budeme bavit, tak nebudeme se s tebou bavit o tvých začátcích, jak dlouho skateuješ, kolik jsi vyhrál závodů, jaký závody byly pro tebe nejdůležitější a tak dále, protože těchto rozhovorů už máš za sebou asi mraky. A doporučuji kouknout třeba i na Skate podcast, kde Max byl, a dozvíte se právě všechny tyhle ty informace ohledně těch začátků. Takže o tom my se s Maxem bavit nebudeme, ale budeme se bavit spíš o, dá se říct jako současnosti, ale jakoby i minulosti, ale o takových věcech, které si myslím, že s tebou nějakým způsobem jsou už teďka jakoby spjatý, a jsou to většinou nějaký třeba projekty, který pořádáš, zároveň tvoje značka nebo vlastně obchod Cranes a primárně Cranes Tour, kterou jste letos měli, která konceptově byla trošičku jakoby jiná, taková ojedinělá, a měl jsem možnost si jedné zastávky zúčastnit a docela jsem koukal. Kde jsi byl? V Liberci. Jo, kde jsi byl na začátku hned. No, takže já si myslím, že jsem úplně neviděl takový ten pík, já jsem viděl ten jako vlažný rozjezd, ale takže o Cranes se budeme bavit taky a potom se budeme samozřejmě bavit i o tvý nějaký jako závodní kariéře, ale ne z pohledu nějaký minulosti, ale spíš jaký jsou tvoje plány. I z pohledu třeba repre, jak uvidíš jakoby svou budoucnost v repre, nějaké jakoby ambice, ještě jakoby z těch závodů, třeba olympiáda a tak dále, ale to asi až v tom pokračování na Hero. Ty jsi na začátku řekl, že tohle je z loňského roku, když tady byl Red Bull tým v rámci Drop in Tour. A já jsem říkal, že jsi mi tím trošku něčím nahrál. A já to trošku změním. To, o čem se vlastně budeme bavit, nebo jak jsem myslel, že začneme. Já jsem myslel, že začneme těma projektama. Ale já bych možná začal tady tím, ani ne tak tím loňským rokem, kdy tady ten Red Bull tým byl, ale ty jsi teďka byl v Japonsku a tam jsi měl možnost se vlastně zúčastnit nebo být součástí taky vlastně té drop-in tour, která tam probíhala. Jak se to stalo? Hele, docela vtipně. Já vlastně taky už nějak ty všechny znám i tady vlastně jako z té drop-in tour v Praze, protože ta drop-in tour je hlavně o amerických jezdcích a o jakoby americkém týmu. I většinou tam natáčí nějaký různý videa a tak dále. Točí to většinou Aira, což je kameraman, který třeba teď točil ten nový pár Shaklerovi a tak. Takže takový jakoby lidi, kteří jsou fakt jakoby legendary v té scéně. A bylo super už být z té součástí jakoby v Praze, ale já jsem s nimi nejel celou tu evropskou tour. Jsem vlastně byl jenom tady, jezdili jsme v Max Spaceu, pak bylo to demo na Štváně, Stalin a tak dále. A to Japonsko vzniklo tak, že já jsem tam byl vlastně na měsíc se svojí přítelkyní Naomi a úplně jako shodou okolností tam byla ta drop-in tour. Takže vlastně Harry, který je jako tým manažer vlastně a stará se o celý ten jako světový tým, tak mi řekl, jestli za ním nechci skočit, já jsem se dostal na véču a tak, a pak mi řekl, že s nima jedu celou tu tour, takže jsem s nima byl asi 3 dny v Tokiu a pak jsme se přesunuli do Osaky a dal jsem s nima takhle celých asi jako 8 dní, kdy jsme vlastně každý den jako natáčeli, do toho jsme měli 2 dema a byla to taková jako plnohodnotná skateová tour a bylo to krutý, protože jsem byl prostě v jedné dodávce s Padvilem, s Foyem, ne, Foy tam nebyl, sorry, jsem tam automaticky teď, jak jsem byl ve Švýcarsku, jak tam zase byl, tak taky zmatený, ale byla to prostě fakt hustá krůna. A ty jsi říkal, jako, že se ti teda jako ozvali, to znamená, s tím vlastně člověkem, s tím tým manažerem nějak se třeba i sledujete na sociálních sítích, tudíž on věděl, že tam jsi, nebo si třeba na něco zareagoval, nebo to šlo vyloženě z jejich strany? Ne, já vyloženě no, jsme se napsali zprávu, že my spolu komunikujeme pravidelně kvůli třeba tomu, že když se něco děje tady na závodech v Evropě, nějakých těch World Skate a tak dále, takže jsme furt tak nějak v kontaktu a tím, že se bavíme a věděl, že jsem v Japonsku, tak to bylo jako easy. A jako kdybych dal příklad, jak jsme se domluvili, jak se domluval s tebou, že to jako nebyl žádný jako velký jako deal, že to byl prostě jako chill, pojď s náma tady na tour, jsme tady na týden, jsi v Japonsku, tak se zastav a prostě zajezdíme, dáš si demo a dobrý. To zní dobře. Jo, vlastně jako by to je daleko jednodušší, než podle mě se to někdo představuje. Že byly nějaké řešení, tak co, budeme tam toho Maxe jako mít nebo ne, no on tam je, takže to je takhle prostě easy. No, ale je to i vtipný, víš, že třeba já jsem vždycky, když jsem byl mladší, tak jsem chtěl nějaký takovýhle tour, úplně jsem mega chtěl být součástí těchto věcí, že se čekáš u toho telefonu nebo toho mailu, jak někdo napíše, ale to se prostě nikdy nestane, musíš s těma lidma se znát a být s nima kámoš a prostě být v té partě trošku jinak, co bys tam dělal, víš co. Tak samozřejmě tomu asi pomáhá to, že třeba i loňský rok si s nima tady strávil, už některý ty lidi, že jo, tě znají, nebo ty i tím, jak dlouho v Red Bullu seš, tak neviděl se s těma lidma jako poprvý. Když by si vzal třeba jeden den z té tour, když bys to vzal jenom v krátkosti, jak to probíhalo, říkal, že bylo nějaký demo, jaká tam byla odezva vlastně na to demo, jaký tam byli lidi, kdo třeba nejvíc zabíjel, kdo naopak už to měl takový, jako, že no, tak jsem tady, ale není potřeba se nějak jakoby přemoct. ty dema v tom Japonsku byly úplně jiný než třeba tady v Evropě. Protože třeba tady v Praze, jestli někdo byl, tak to bylo úplně brutál, že tam bylo fakt jako třeba 2000 lidí, totální bordel. A Japonci, jak jsou takový jako umírněnější, tak i to demo bylo taky jako v chillu. Že prostě tam bylo pár stovek lidí, jezdilo se, padaly dobrý triky a všichni jako by tak nějak jako vždycky jenom... Skvělé. Dobrý. Dobrý. Ale všichni hrozně zabíjeli, to ani jako nejde říct kdo nejvíc, ale hrozně třeba překvapil Decenzo. Protože v Japonsku bylo 40 stupňů každý den a skoro se jako nedalo jezdit. A třeba jeden den jsme natláčeli na streetu a on prostě celý den skákal schody a teď víš, co on skáče. To jsou prostě jako věci, které skočíš 3krát a no, tě veze vrtulník domů. Ale on prostě jezdil celý den a pak druhý den vstal a znovu jezdil na demu. A já to vůbec nechápu, jemu prostě jakoby, ty třeba 37 a jako, ty jezdí víc než všichni ostatní v tom týmu. Úplně jako úlet. Ježíš by vlastně jako nemusel, že? No, jako ale jako spíš víš, to že... vypadalo, aby mě kámo už připadalo, kdyby se trestal normálně. To bylo fakt jako, že si našel nejhorší double, se to začal nedělat frontside kin, ale prostě ho udělal. Bylo to jako fakt hustý. A to mě překvapilo, no, že jako, jakou výdrž vlastně měl. A i tam bylo strašně složitý skateovat, že ono se řekne třeba jako 40 stupňů, ale to je úplně něco jiného, než je třeba tady. Že tady není moc vlhko. A tam to na tebe úplně padne, že se prostě kolikrát nemůže ani nadechnout. Takže natáčet tam něco na streetu bylo dost záživný. A jak to by se dařilo na streetu natáčet s něma? Nebo padaly nějaké jako triky, které si říkáš, jo, tak ty vole, tohle jsem rád, že jsem udělal. To mně přišlo, že fakt v tom vedru, co tam bylo, tak to bylo jako, že všichni mě stejně jsme věděli, že jsme přišli na spot, že si musíme vybrat trik, který uděláme do 10 pokusů. Jinak tam umřeš. No, ne fakt, jako, že fakt jsem přišel na rail a každý dělal takové ty triky, co ví, jako, že má, protože buď tam umřeš, nebo v Japonsku hrozně vyhazujou. Takže čekáš, že tě prostě vyhodí se koryťák ze spotu. Ale jako dařilo se, vrátili jsme triky a vtipný bylo, že třeba spousta lidí, když nesnáší jezdit v kraťasech, tak tam prostě v kraťasech bez trička úplně jako nikdo něco neřešil a teď jezdili jsme takhle, no. To já bych právě asi nemohl. Já v kraťasech ve chvíli, kdy se podívám právě jako dolů na ty nohy svoje. Tak tam by se rozmyslel, mý kalhoty, to si mi věř. Okay. A pak ještě bylo hustý na tom demu, že vlastně ty Japonci potom měli bez trik, jakože pro místní. Jako ty týpci tam jezdili líp, než se celý ten tým dohromady, to bylo úplně jako v hajzlu. Nebo jako to ne, ale prostě ty triky, co dělali, víš, že najednou dělají úplně věci, co jsi nikdy nevěděl, forward flip do frontboarda a takovýhle ty. No, tak jako to Japonsko za poslední dobu je to vidět jako všude, že jo, jak oni prostě jako letějí nahoru raketovou rychlostí. Tak i ty holky tam no, byla. Ale ta... to je další úplně kapitola pro mě už taková, jako že říkám ty krávo. Ty kdyby přijeli sem na český závody, tak nás jako sfouknou jak svíčku. Ty, no jasně, díte, jedna z týmu tam dělala kruk nokých, no mé transfer na railu. OK. A co se týče, protože tady kdyby byli v České republice nebo obecně měli tu evropskou tour, potom z toho vzniklo celkový video. To video bylo trošku jiný, než asi jako většina lidí čekala. Protože já nevím, jestli si pamatuješ, jak to video vypadalo. No, to je taková více TV show skoro. Ale bylo to vlastně jako bez hudby, že jo? Bylo to jenom takový jako raw na jednu stranu. Tak nevíš teďka z toho Japonska, co mají třeba v plánu jakoby s tím udělat a kdyby to třeba mělo... Jo, takhle, no tak to byl třeba velký rozdíl proti jako všem ostatních turnajích, kde jsem byl, že ten Aira k sobě měl ještě další 2 kameramany, včetně zvukaře a všechno a vlastně se točilo, od chvíle to si vyšel z hotelu, tak ti namajkovali a vlastně se točil celý den. A že oni z toho budou prostě dělat jako takovou, ne jako TV show, ale vlastně to asi bude nějaký vibe, že to bude hodně jako o té backstage a tak dále. A je to zvláštní, protože tím, jak máš ten mic furt, je tam zvukař a jsou non-stop 3 kamery, tak ty třeba skejtuješ na spotě a ani jako se nekoukáš, že se někdo točí, protože víš, že točí. A vůbec se nemusí zaobírat tím, jestli prostě je kamera jede nebo jestli někdo ready a prostě točí se furt. Na druhou stranu, prostě, když děláš nějakou jakoby kravinu, nebo víš, tak je to taky vždycky natočený. Nebo tam na rozjezu říkáš pro sebe. No, jako prostě všechno. A je hrozně jednoduchý, jako vlastně třeba první den to vnímáš, ale pak třeba třetí den už jako funguješ normálně, jenom seš u toho non-stop natáčený. Zase na druhou stranu je to nepříjemný, že se třeba chceš rozjezdit a děláš prostě 50 na patníku nebo něco a jsou na tobě 3 kamery, víš co. Tak to je zajímavé, že asi to zase bude trošku jako jiný koncept toho videa, což je pravda, co já tak jako sleduju, tak Red Bull ty videa jakoby po každý trošičku má trošku jako jiným konceptem udělaný. Proto mě třeba překvapilo z toho loňského roku, když byli v té Evropě, tak jsem si říkal, jo, to zase bude takový jako epický nebo takový právě jako, jak jsem u Red Bullu zvyklý. A bylo to spíš takový jako raw, takový jakoby vlogový, nebo bez té hudby, tak jsem říkal, tyjo, to je takový zvláštní. Tak jsem zvědavý, co teda bude letos. No. Protože... Já upřímně nevím, jestli to nemá běžet třeba někde jako v televizi v Americe nebo tak. Nejsem si, jestli se nasadí jako třeba rovnou na YouTube nebo tak. To fakt netuším. A nějaký triky tam snad jim budu. Jsme udělali s Padvilem, jsme udělali back to back, to byl nejlepší pocit, jsme jezděli jakou zítku, jak to bylo dobrý. Jsem nějaký nekonečný backtail? Ne, já jsem nějaký nekonečný frontboard a on udělal backtail backbar. Ale bylo tam něco nekonečného. Ale je to back to back s Padvilem, no, to může říct, jo. No dobrá, pojďme na chvíli z té drop-in tour vyskočit, ale zůstaneme furt v Japonsku. Ty jsi říkal, že jsi tam byl s přítelkyní, s Naomi. Jak dlouho jste tam byli? Měsíc. Měsíc jste byli v Japonsku. Já jsem viděl, že i Naomi začala víc jako vlogovat. Jsem zaskejtovat. To ne, ale možná taky, že jo, oproti jakoby dřívějšku, na tom stojí častějc, ale nebo možná jsem to začal samozřejmě díky tobě jako vnímat víc. Vycházely vlogy, vycházely dlouhý vlogy, co se týče jakoby stopáže, ty volá 40-30 minut, to je docela jako hustý. A mimo toho, že teda ona natáčela vlogy, tak to by z toho taky vyšly videa, protože natáčíš na YouTube. A byli jste tam na Mount Fuji. Říkám to správně. Jo, říkáš. Jste se na mě tak koukal. Mě hrozně lidí řekne třeba Fidži, víš. Jo, takhle. Říkám Fidži, to je ostrov, to není hora. Tam jsme nevylezli. No. A mě docela překvapilo, pokud jste to neviděli, tak doporučuji kouknout k Maxovi na YouTube, ale co mě překvapilo, vy když jste tam šli teda nahoru, tak jste tam měli takový mikroubytko, ale celkově vlastně i nejenom tady na tom tripu, co jste šli teda ten hike, tak i celkově, tak to ubytko, co jste měli, tak bylo takový jako všechno takový jakoby uskromněný, tak je to v Japonsku jakoby běžný, že i když to jsou takhle jako pro lidi, kteří tam jakoby přijedou, že to jsou nějaký jakoby, já nevím, Airbnb nebo něco takového, takže jsou všechny byty nebo takhle prostě jakoby malinkatý ty prostory, že využívají efektivně, co prostě jako jde. Je to všechno malý, no. A jako upřímně nevím, jestli nějaká možnost si jako třeba pronajmout něco většího nebo tak, ale celkově mi přijde, že to není až tak drahý. Takže vlastně nevím, proč tam někdo nemá třeba jako dvakrát větší byt, ale spíš mi to přijde, že oni jsou tak jako ohleduplný jako vůči sobě a že vlastně nikdo z nich nechce zabírat víc místa, než jako sám potřebuje. A i když ten byt třeba, kde jsme byli malej, tak to bylo úplně v pohodě, protože prostě vymyšlený tak, že to funguje. Že třeba když jsem měl malej byt tady v Praze, tak to bylo daleko horší. Takže jako seš v menším prostoru, ale tím, že je dobře vymyšlené, je na dobrém místě a tak, tak vlastně jako funguješ úplně v klidu. A ta kapsle, co byla v těch horách, tak my už jsme to rezervovali, tak jsem si úplně říkal, že kapsle v horách to bude vypadat, víš co, jsem si říkal, že se nebudu chtít ani sundat mikinu, protože nebudu chtít ničeho dotknout, protože máš takový prostě feeling z Evropy a tam to prostě tak brutálně čistý, že to bylo jako jak nějaký prostě rakouský úplně pětihvězdíčkový chatě, takže to bylo úplně jako něco jiného, než jsem čekal. Ale máš tam prostě malý prostor, zalezeš si tam, vyspíš se a jdeš, no. No vy jste toho moc nenaspali, že jo? No, ale jako, tak on se moc nevyspíš, a ne, kolik to bylo 3000 metrech nebo něco takového. Jako už se ti nespí moc dobře. No tak zároveň jste měl docela rušného souseda, ne? Jste říkali. Jo, tak jste nějaký týpek tam chrápal úplně brutálně. A hlavně pak musíš, aby se stal na ten jako východ slunce, tak musíš stát snad jako v 1 nebo tak. A není vstávání. Prostě zavřeš oči na chviličku a pak rovnou jdeš. No. A mimo teda tenhle ten hike, byli jste tam měsíc a zároveň teda si byl chvíli i na tý jako drop-in tour, tak se tam jinak ten čas trávili jakým způsobem. Proč vlastně takhle to Japonsko? Vím, že samozřejmě Naomi nějak jako původně z Japonska je, nebo má tam vlastně jako rodinu, ale tam jste s nima nějak trávili čas, nebo jste tam byli úplně nějak jako samostatní? My jsme tam byli sami a vlastně jsme tak nějak tam jako normálně jako fungovali, bych řekl. To jsme se první týden jsme se tak flákali jenom, protože jsme měli ten časový posun a zvykali jsme si, chodili jsme na jídlo a tak. Já jsem párkrát šel surfovat, pak byla ta drop-in tour a vlastně jsme tam měsícem tak jako nějak normálně prožili, jak kdyby byl třeba tady, že jsme se jako za ničím nehnali a byla to úplná pohoda. Já jsem byl poprvé v Disneylandu. Nebo on to není Disneyland, ale jako DisneySea, že je to pro dospělí. Že Disneyland, kde mají třeba i pivo a tak, tak to je docela dobrý. A když říkáš měsíc v Japonsku, užili jsme si to tam, nebo byli jsme tam jako úplně normálně, a kdyby jsme byli tady svým způsobem, že se tam fungovali, tak nakolik takhle měsíc v Japonsku pár vyjde? To nejde úplně takhle spočítat, protože vlastně jako její rodina tam má byt, takže to jsem vlastně jako neřešil, do toho zná spoustu jakoby věcí, jak dělat jako jinak a třeba za to neutrácet tolik, správně najít a tak dále. A celkově v Japonsku pro někoho, kdo neumí jakoby číst znaky a neumí japonsky, tak tam fungovat je prostě strašně těžký. A oni jim to ani moc jako neulehčují těm turistům, že vlastně podle mě jako nechtějí, aby tam jezdilo moc lidí, takže kolikrát fakt jakoby jenom prostě stojíš na telefonu, máš zaplatit translator a snažíš se prostě něco najít. Takže asi to nezvládnou úplně porovnat. Jediné, co můžu říct, je, že třeba jídlo, co by se člověk třeba myslel, že je fakt drahý, tak není. Že jako za kilo, za oběd úplně v pohodě. A jako za pohodně lepší oběd než tady. Takže vlastně díky tomu, že jsi tam takhle byl s Naomi, tak to potom vyšlo prostě jakoby levněji, než když bys tam byl sám. No. Díky tomu, že ona ty věci zná, plus teda si říkal ten byt. Takže ten nebyl přesně Airbnb, ale to jste tam byli takhle. Ale kdybys třeba nevím, chtěl na měsíc do Japonska, tak podle mě největší položka byla vždycky letenka. Takže jako největší kravina je podle mě to mít na krátkou dobu, že když jednou koupíš tu letenku, tak aspoň prostě třeba 3 týdny nebo něco takového. Protože ta stála třeba 25, což je docela dost. Bez báglu. Jakou myslíš jednoho? Jasný. Okay. To už to zabolí. No. Dobře, takže takhle si Japonsko. A vlaky jsou drahý. Že třeba když chceš jet z Tokia do Osaky a jedeš vlastně normálně tím Shinkansenem, což je nejrychlejší vlak na světě. Oni mají jakých 3 rychlosti, ale to je jedno. A to si třeba 6. Tak to už jaký to cítíš. Tak jo, no. Dobře, takže měsíc v Japonsku, kde teda mimo toho, že jste byli s přítelkyní, si byli na té drop-in tour s Red Bullem a Red Bull je tvojí součástí už jako fakt dlouho. A s Red Bullem je spojená i většina akcí, které ty nějakým způsobem pořádáš, organizuješ, vymýšlíš a tak dále. A teď to bude, nevím, už pomalu 1,5 měsíce nebo tak nějak, tak tady proběhl v Praze závod Red Bull Steep Street. Kdyby někdo náhodou tuto jako informaci nechytl, o čem tenhle ten závod byl a měl byste jenom v krátkosti někomu vysvětlit, co tam mohl vidět. Ten koncept je úplně jednoduchý. Jsou to prostě prudká ulice, na které jsou poslední překážky a vyhrává ten, kdo dá nejlepší triky v nejvyšší rychlosti. Když vezmeš tu akci, na kterou dorazilo hodně lidí, bylo to vlastně v Kostelní. Hodně lidí přijelo. Bylo to tady v Praze, v Kostelní, na Letný. Ta ulice byla úplně natřískaná. Právě v rámci jednoho dílu Switchov. Tady o tom mluvil Mára Prokeš, který... Co říkal? Mě zajímá. Že jsem nedostal, že nic neviděl. Kurva, debilní akce. Právě říkal, hele, tak jo, vezmu děcka, půjdu se tam jako podívat, půjdu podpořit. No, přijel trošku jako pozdějc, nebo pozdějc. Možná ve chvíli, kdy tam byl napsaný jako začátek, ale tam to bylo narvaný hned, že jo. A teď 2 malí děcka, že jo, takže ještě on taky není nějak extra velký, takže nic nějak jako neviděl, takže říkal asi jako dobrá akce, ale já jsem z toho moc neměl. Takže ne, že by to byla jako náhovno akce v tomhle smyslu, jako říkal, jo, je fajn, že se to jako povedlo, ale pro něj to zážitek úplně jako super nebyl. Říkal, viděl jsem tam třeštíka, jak tam na balkóně s tím dlouhým objektivem všechno střílí, má nejlepší výhled, a já nevidím nic. No, takže já vlastně jsem byl rozhodčím na tomhle závodě. Ty jsi viděl, ne? Já jsem viděl krásně, my jsme byli na plošině, která teda chvíle má, když jsme vlastně na ní lezli, tak než byl trošku jakoby problém, jestli vůbec budou moc dát nahoru, protože se tam něco nějak, nevím, vykurvilo, ale potom nás jako dávali nahoru a v jednu chvíli to sama trošku jakoby třeba huslo dolů. Říkám, no ty vole, tak tohle bude ještě zajímavý, ale pak to bylo v pohodě, výhled jsme měli super. Zároveň jako děkuju, že se mi ozval, jestli bych nechtěl dělat teda rozhodčího, protože to byla super zkušenost a hlavně jako vidět, jasný, tak nějak jsem jako věděl, jo, dobrý, budou tam jezdit jako z kopce, budou dělat prostě triky, ale já jsem furt jako si nedokázal představit, jaký ty překážky vlastně jako budou, dokud jsem tam nebyl. A hlavně, jakou rychlost oni ty lidi budou chtít jako nabrat, že vlastně se jim se potom řeklo, hele, hraje tam roli ten čas. A my jsme si dělali prdel, tak tady někdo udělá poslední trik na té překážce a bude pušovat. A všichni, ne, to bude vypadat debilně. Všichni pušovali, prostě chtěli ten čas jako skrouhnout, jo, protože potom se jim potom to skóre jakoby snižovalo, když měli ten čas jako horší. Takže jsem říkal, ty krávo, tak to je... A to víš sám, že párkrát to fakt rozhodlo to skóre. No, byly tam situace, skóre, kdy ten čas, rychlost. Protože my jsme fakt jako říkali, OK, tenhle trikový udělal tohle, tenhle trikový tohle. Vycházelo to pak fakt jako stejně a poslední, co rozhodlo, byl prostě ten čas. To je dobrý, jsme vám vzali trošku zodpovědnosti. Víš, jako v tomhle směru to bylo takový, že jsme si jako řekli, hele, po trikové stránce my jsme do toho dali maximum a teď je to na nich. Jasně. Takže jako jo, bylo to trošku takový jako jednodušší. Jednodušší to bylo v těch betlech, protože ten závod vlastně byl postavený, že byly první dvě skupiny a potom, když z toho postoupilo, myslím 8 bylo do finále, přesně, tak už to bylo stylem 1 proti 1, jel se pavouk. Tam to bylo snažší pro nás, protože vždycky jsme řekli, hele, tenhle ten prostě byl lepší, nebo prostě se nám zdálo, že udělal jako lepší triky. Ale v tom začátku, když jsi furt musel trošku jakoby pamatovat, co jeli ty v té první skupině a tak dále, tak tam teda jako to bylo náročnější, ale pak už to bylo jako pro nás lepší, že jsme viděli, hele, rozhodli jsme a už rozhoduje jenom ten čas, je to o nich. Takže v tomhle směru jako ten závod, já musím říct, že jezdilo se teda rychle, jezdili se jako dobrý věci. Tam jsem byl docela překvapený, co se týče té duhy. Jako mě celkově překvapilo to, já když jsem designoval ty překážky, tak samozřejmě jakoby, nějaký jsem chtěl udělat jakoby jednoduše jezditelný, že tam byly ty skočky, na začátku byla zídka, i takový ten vlastně přívěz do toho vozejku, že to byly jakoby věci, co byly docela jako easy na ježdění. Ale pak tam byly věci, co jsem věděl, že jsou extrémní. Jako upřímně, když jsme poslali tu duhu, tak jsem si myslel, že to dá třeba jako 1-2 lidi. A pak vlastně na tom jezdil úplně každý. A ještě kromě grindu na tom padl prostě, já nevím, Feeble, Jaime tam udělal grind backside, že jo? Nebo Jaime, Jaime. On je Španěl. Takže to mě překvapilo. I vlastně ten gap přes tu popelnici, že tam přišel obrovský a čekal jsem, že tam třeba padne kino, ale že tam Davé udělá výzdě backkick. To je úplně úlet. Jako Davé to jsme jako fakt čuměli, jak on i flipový triky na zemi do toho ještě kombinoval. To je krávo. Ale ta duha právě, jak zmiňuješ. Já jsem si říkal, OK, zahraniční jezdci, ty na tom prostě asi jako něco udělají. A byl jsem jako hodně skeptický k tomu, jestli jako někdo z Čechů se na to jako odváží, bude na tom jezdit a to. Ale vlastně pak i jednak ty, David, vlastně Honza, nevím, jestli jsi to stihnul ještě před toho takový. Honza ne, podle mě jenom já David jsme to jezdili. No, David ten si teda na tom dal taky slušnou. To jako... Ale ono jako upřímně vlastně moc Čechů to nejel, když to vemeš. Jako myslíš tu duhu nebo ten závod? Ne, celkově ten závod. No tak to jako jo, ale tak jsem si říkal právě, no moc Čechů se na to asi jako netroufne. Ale pak jsem docela jako čuměl, že jste do toho šli. A hlavně za začátku jste tam měli daný ty žíněnky, že jo? Říkám, to snad ne. Ty vole, já to nestíh s tou žíněnkou, že jo? Jakoby já jsem něco organizoval a nějak jsem tam běhal a když všichni jezdili tu duhu s tou žíněnkou, tak já jsem to nestíhl si zkusit. Takže já jsem to pak dělal už rovnou bez té žíněnky a byl jsem s tou úplně v hajzlu. A pak už jsem si pamatuju jeden pokus, si říkám, hej, prostě na sero, to prostě pošlu. A bylo to úplně v pohodě. Že tak, když přijíždíš duhu ve skateparku, takovou tu na zemi, to je easy, že jo? No. Akorát, že tady máš prostě díru pod sebou. No. Akorát, že máš velkou díru, no. No, takže v tu chvíli jsem si říkal, OK, tyhle, žíněnky, dejte to pryč, chci to vidět bez toho. Takže ty jsi to ani nestihl, takže ty šel rovnou na to. Akce za mě teda musím říct, jako super, klobouk dolů. Ale mě by zajímalo takováhle akce, takovýhleho jako rozměru, co všechno vlastně stojí za tím, aby se to mohlo v České republice zrealizovat. Jako podle mě nejvíc, co stojí energie. Jak dlouho třeba se to řeší dopředu? To byl třeba rok. Že já vždycky vlastně každý rok navrhuji nějaký koncepty Red Bullu, který by mohli dělat. Nemusí to být jenom skateový, ale celkově prostě nějaký projekty, protože oni toho dělají hodně v jiných sportech. A já jsem měl v hlavě tady ten koncept, protože jsem jezdil prudký ulice už hodně i třeba v Americe a tak a bavilo mě natáčet ty videa z toho, věděl jsem, že to funguje a bylo mi jasný, že když se udělá něco takhle prostě v ulici s překážkama, že prostě lidi to bude strašně bavit. A vlastně jsem to jako nakopl a věděl jsem zároveň, že to není moc nákladný, protože ty překážky byly prostě jako, to nebylo nic složitého, jste to viděli, to bylo prostě pár skoček a tak dále. No a vlastně na to jako dali zelenou a začalo se to řešit. Největší asi problém byla lokace, kdy jsme vlastně jako museli se dohodnout povolení, samozřejmě ta městská část tomu musela být nakloněná a tak dále, takže to bych chtěl ještě poděkovat Praze 7, že do toho šli, protože bez toho by to opravdu jako nešlo. A řekl bych, že rok a pak taky 2 měsíce intenzivních příprav těsně jako předtím. Mm-hmm. Ve chvíli, kdy teda ty jsi to začal řešit, hele, mám nápad si udělat závod downhill s překážkama. Jak to pak funguje v té komunikaci, protože je to vlastně jako Red Bull Steep Street, Red Bull je prostě hlavní partner toho. Jak to tam třeba funguje s vymýšlením nějakých jakoby detailů nebo organizačně, jak to bude všechno jako řešený, hele, potřebujeme tam jako mít DJ, potřebujeme tam mít nějaký security, v tomhle případě jich tam bylo docela dost. Tak kolik toho ty vlastně řešíš a kolik toho řeší jako Red Bull? Hele, ono je to tak, že vlastně Red Bull s tím umí pomoct fakt hodně. ale za ty roky, co s nimi dělám, tak už hodně mi dávají prostoru, mi přijde a dá se říct, že co se týče jako detailu toho závodu jako takovýhleho, jako kde budou místní překážky, jak dlouhá bude ta tráť, že tam bude začínat pódium, co tam potřebujeme, tak to je vlastně jakoby všechno na mě, konzultuju to a pak mi pomáhají vlastně to exekuovat. Mm-hmm. Zas na druhou stranu, když řeším překážky s mystikem, jak je postavit, jak je udělat a tak dále, tak v tom není žádný prostředník a dělám to rovnou já, protože by to bylo zbytečný. Ale zase třeba na druhou stranu to, co říkáš, kolik tam bude sekuritáků, kde bude zázemí a tak dále, tak to řešil třeba Ondra, který dělá prostě v Red Bullu, má to zmáklý a vlastně s tím jako komu pomůže. Takže já ani nevím, kolik tam bylo sekuritáků. Hodně. No, a přijde tak, že to je dobře rozdělený, jestli každý soustředíme na to, co fakt jako víme, jak dělat a s čím pomoct. A já jakoby nechci kecat do něčeho, co jsem nikdy nedělal a spíš se soustředit na to, jak posunout ten koncept, co se týče toho sportu. Hmm. Ty jsi říkal, že první jako věc, kterou jste museli taky jako řešit, kde se to bude dělat. Byla ještě nějaká jiná alternativa vůči té Kostelní ulici? Jo, já jsem pár nápadů, ale upřímně ta Kostelní mi přišla prostě jako nejlepší kvůli tomu, že se tam jako přirozeně skejtuje. Jako já nevím, kolikrát jsem jel prostě ze Stalina na Štvanici a fakt jsem tu Kostelní jel. Vím, že ten downhill je dobrý, je to prostě fakt jako ulice, kde se skejtuje, takže mi to dávalo smysl. Je správně široká, mohli tam být diváci, zároveň jako na Letnou skateboarding patří, takže ta Kostelní byla vlastně jako nejlepší lokace a jsem rád, že to vyšlo. Jinak bychom asi řešili nějaký Vinohrady třeba, tam by to bylo asi trošku složitější, co se týče nějakého zavření. Pak jsem si říkal, že vlastně tady na Praze 6, to je docela hodně dobrých ulic, to je jako San Francisco tomu říkám, ale zase to moc jako z centra, takže to bylo jako různý a tohle to dopadlo úplně krásně. Mm-hmm. Mě by ještě víc, by mě bavila korunovační. Korunovační. No to je jako ruská ambasáda, ale tam myslím, že mi to někde povolí. A když jste teda řekli, OK, tato ulice se nám líbí, ty jsi potom byl třeba u toho jednání s městskou částí vyloženě vlastně s Hankou Třeštíkovou nebo s panem Čižinským, nebo to řešil vyloženě Red Bull? My jsme byli v kontaktu, ale pak to řešil Red Bull a normálně se museli dát všechny povolení a tak dále. Pak ještě hodně věcí třeba řeší jako lokační, mm-hmm. že hodně těch věcí se ještě jakoby outsourcuje dalším třeba jako agenturám nebo lidem. Mm-hmm. Ten závod byl velký. My jsme třeba půjčovali dopravní značení, víš? Že, vlastně, jako, že byste to měli už den dopředu vlastně zablokovaný, že? No a teď potřebuješ třeba ty plastové bariéry, víš, to bylo fakt hodně, pak jsme měli viděl jsem, jak dopadly ty plastové bariéry potom? No byly taky unavený. No byly hodně unavený, protože lidi to samozřejmě nevydrželi. No, takže tam jako seděli a jak to skončilo, odešli ty lidi a teď jsem viděl právě ty rozpláclý bariéry. Ale já myslím, že do toho nějak jenom jako, že on to drží tvar. Jo, ale jenom jsem to viděl potom, říkám, ty krávo, hustý. Takže tohle všechno se takhle museli řešit. Co se týče toho, kdo na tom závodě bude za jezdce, protože byla tam vlastně, skoro dá se říct půl na půl, že tam byli vlastně Češi, Slováci a zahraniční jezdci. Ty jsi nějak zasahoval do toho, kdo ten závod, ať už z českých, slovenských, tam asi jo, ale z těch zahraničních skaterů jako pojede, koho bys tady chtěl? Já jsem dělal ten list, no. Já jsem vlastně psal přímo těm lidem. Ty jsi přímo psal těm lidem? No, tak protože vlastně jako kolikrát na ty ridery mám přímý kontakt. A když prosím píše skrze manažera někdo nebo tak, tak se k němu kolikrát ani nedostane. Takže opravdu mi přijde, že chce někoho pozvat na závod, tak je to prostě mu napsat na Instagram a být s ním v kontaktu. A pak se to vlastně jenom předá dál a zorganizuje bydlení a tak, to už jsem nedělal. A vlastně jsme měli jenom tabulku, kde si to psal. Vždycky jsem prostě od nich vzal číslo, mail a pak už se dořešovalo. Pak jsem označíš, kdo má hotel, kdo má letenku a jedeš. A já jsem chtěl, aby to bylo jako s velkou zahraniční účastí, protože jsem si uvědomoval, že prostě to jinak nebude fungovat, protože ty překážky byly tak extrémní, že vím, že to reálně v Čechách zvládne jezdí 5 lidí a celkově, když tady dělám nějaký závody nebo nějaký akce, tak mi přijde, že tady je problém s tím, že se vlastně nikomu moc nechce. Takže jsem si říkal, proč bych jakoby přemlouval někoho, ať tam jde jezdit, když můžu pozvat někoho, kdo z toho bude nadšený a zaplatíme mu prostě letenku. Já si myslím, že takový Davé jsem jezdí docela rád teďka. Jo, Davé. A myslím, že i Den Leon a spoustu dalších. Z těch lidí zahraničních je někdo, koho si tady chtěl a nevyšlo to? Hele, přemýšlím, jako hrozně zvláštní bylo to, že jsem zvyklý jako někomu psát. A když jsem posílal lidem ten koncept, tak vlastně každý mi napsal, že chce jet. Což se mi se nikdy nestalo. Že fakt jako každý řekl, že jo, že ho to baví, že by chtěl jet a že se jenom prostě zkontroluje datumy a tak. Takže já si neuvědomuji někdo, koho bych chtěl. Jenom třeba jako do budoucna by mě bavilo, kdyby to mohl jet třeba Shakler, chápeš, nebo Foy, nebo někdo takovýhle. Ale myslím si, že pokud by to šlo dál tady tím směrem, tak jako je to klidně reálný. Jako právě to je věc, která na to navazuje. Samozřejmě koncept závodu je jedna věc, ale potom je i jako motivací pro ty hlavně zahraniční ridery, co tady vlastně jakoby můžou vyhrát. Že jo? A tenhle závod zase se pohybuje v těch jakoby superlativech toho, že tam bylo fakt jako vysoký prize money. Když jsem to viděl poprvé, říkám, že... 200 páďo tam bylo dohromady, takže první měl kilo. To je víc než na Mystiku, ne? Já nevím, kolik na Mystiku je furt stejně a to je něco podobného. Akorát tam se nějak ještě rozděluje mezi ty, nevím, možná první místo bylo víc než na Mystiku, nejsem super jistý. No, protože za první přepočtu bylo snad 100 litrů, ne? No. No, tak to je... Takže to si myslím, že tam samozřejmě je jako taky motivace, že jo, pro ty ridery. Co se týče výše toho prize money, ty máš nějak možnost do toho zasahovat, nebo to přichází vyloženě z Red Bullu, že si řeknou, hele, tohle je jako fakt velká akce, zajímavá, to chceme podpořit. Nebo jak tohle to jako tak se tam řeší? Tam má nějaký celkový budget a vlastně spíš ta otázka jako byla na mě ve stylu, hele, kolik myslíš, že bude motivovat ty ridery do toho fakt jít naplno, i ty zahraniční. A mně přišlo, že tohle je ta částka. A upřímně, kdyby tady měl být ještě třeba jako další jména, tak by to třeba mělo být ještě trošku víc. Na druhou stranu, co třeba ty ridery motivuje, taky být tady, že ten závod prostě začínal ve 2, takže se mohli vyspat, mohli prostě den předtím jít ven, měli hotel, vlastně bydleli v mama shelteru, takže bydleli fakt jenom, že prostě došli do té ulice, zároveň měli Stalina, takže vlastně jsme se snažili jim to dělat jako co nejvíc příjemný, víš, ať si to prostě jako užijou a ostatním řeknou, že to byl prostě totální chill a že to nebyl stres jako na každých jiných závodech, teď když dostaneš trénink v 8 ráno, jezdíš 40 minut a pak tě vyhodí. Takže i takhle jsme se snažili jim to trošku přiblížit. A přijde mi, že to taky hrozně sedlo, že spoustu těch lidí, třeba jako Danny Leon, nebo který prostě jako jezdí ty kvalifikační závody na olympiádu, tak si to hrozně užili kvůli tomu, že to byl prostě trošku freestyle. Mm-hmm. Já právě jsem se na to ptal i z toho jako titulu, že ta motivace pro ty ridery je taková, že hele, jo, můžu tam vyhrát a proto ten Davé Makara, jelikož loni byli skaters na Lucerně, taky akce, kterou si pořádal, on ji vyhrál, teď vlastně vyhrál Red Bull Steep Street, takže proto říkám, ten se měsí asi jako rád, to jo. A když říkáš, že by tam mělo být ještě jako víc, máš už teďka v hlavě nějaký jako nápady, kam by se to dalo třeba posunout v příštím roce, jestli se budeš držet tohohle konceptu, nebo budete úplně nějakou jako jinou cestou, protože mě pár věcí jakoby napadá třeba, co by s tím šlo jakoby dělat, nebo mi to jako nastínilo, hele, tak ono by tady asi šlo dělat něco, co se dělá právě jakoby v zahraničí a nejenom jako na jeden den. Tak jsou už teďka nějaké jako plány nebo nápady z pohledu nějakého závodu, který by si chtěl jako uspořádat? Hele, vypadá to, že možná tady ten koncept se bude Red Bull snažit rozšířit i do světa. Takže je možný, že to bude i v jiných zemích. S nějakou třeba mojí jako lehkou supervizí nebo tak, což bylo super, jak byl úplně nadšený, kdyby to mohlo být v zahraničí. A moje spíš taková jako motivace je to posunout, jakoby, aby to bylo větší a třeba i jinde. Protože většinou věcí, co dělám tady, jakože vlastně už nevím, co tady dělat víc. Takže by mě hrozně bavilo jakoby to, co jsem se naučil jako v Čechách, si zkusit na nějakém prostě větším trhu někde jinde. Mm-hmm. A udělat takovýhle závod, já nevím, třeba v Londýně nebo někde. Tak to by bylo úplně jako úlet pro mě, mít takovou možnost. A co se týče Čech, tak mě jasně co mě napadá, by si udělal nějaký Copenhagen Open, že? No něco jako na ten způsob, jako, protože tohle to jako ukázalo, že ano, jako drtivá většina těch diváků, která tam byla, tak jsou tam díky tomu, že vlastně sledujou tebe, nejsou třeba úplně jakoby zainteresovaný přímo jakoby do skateu, ale tím, jaký koncept závodu to byl, tak to bylo prostě pochopitelný, jasný, jezdí se rychle, skáče se prostě přes velké věci, házejí se držky, takže prostě ty lidi to jako zajímá, přijdou se podívat. A přišlo jich fakt hodně, takže ty lidi přijdou na tu akci, když je takováhle trošku jako jiná, že jo. Tak si říkám, jestli by to nešlo třeba jako rozdělit do vícero dnů a třeba hele, tady teďka pojedeme downhill s dlouhým railem nebo něco na tenhle způsob, tady by se jeli třeba jakoby schody jiný den a jestli by to ty lidi sem jakoby přitáhlo. Protože už to moc komplikuješ. No bylo takhle, že bys dal právě jako tu akci na víc dní a mohl bys to jak jakoby rozdělit, že by se jela třeba konkrétně tady downhill s překážkama, ale třeba vůbec se nejeli schody, které jsou třeba jako samozřejmě náročný, nejsou samozřejmě tak jako atraktivní pro tu jako mimo skateovou jako komunitu. Ale zase by to bylo právě pro tu jakoby skateovou komunitu, jestli by to i takovýmhle způsobem šlo třeba jakoby škálovat. Jako to zní úplně hrozně, ale když budeš dělat něco pro skateovou komunitu, tak nebudeš nic škálovat, budeš rád, že někdo přijde. Ne, jako fakt, to je prostě jakože smutný úplně. A budeš rád, že přijdou rideři vůbec závodit. Jakože fakt, třeba my jsme letos chtěli dělat skaters na chmelu už to bylo trošku jako na poslední chvíli a tak, a řekli jsme si, že kvůli tomu, že nevíme, jakoby, kdo by jel, že to asi nebudeme dělat. A že to uděláme prostě příští rok, když prostě zvládneme pozvat třeba nějaký zase zahraniční ridery nebo někoho, protože jsem každý ten prostě každou tu edici přemlouval, jestli se někdo zastaví, víš. V pohodě, jakože... tak jako smutný. Ne, tak to je pravda, jako mě to ani nepřijde smutný, tak prostě chtějí jezdit na Stalina a mít v pohodě den, jakože je jasný, že každý si nechce skákat na hlavu. To jako jo, tak není to... Jenom říkám, že to je ten limit toho, co ty říkáš, že pak jako jo, tam budeš mít tu překážku a budeš tam dělat fíbl sám. No tak právě, když by tady byly ty zahraniční, jestli pro ně by to bylo třeba zajímavý, když by to bylo třeba 2 dny jenom, neříkám asi jako celý týden nebo tak, ale že by se to ještě doplnilo o nějaký takovýhle jako kontesty. Mě třeba překvapuje, že na jednu stranu s něčím jakoby podobným se tady jako nevyrukovalo už jako dřív, že když se sem dostanou skateři jako z celého světa, vy třeba když je jako Mystic, tak jasný, jsou to 3 dny prostě, ale ty lidi tady tráví i několik dní předtím, několik dní potom Mystiku. Takže se třeba jakoby nevymyslelo něco jako i mimo tu Štvanici. Já na jednu stranu rozumím tomu, že asi není jakoby potřeba to dělat, ale že by to mohlo být něco, co by sem ty lidi zase víc mohlo jako lákat, že to je zase v něčem trošku jako jiný. Takže tohle to mě napadlo. Já myslím, že by to fungovalo, ale pak jako musíš brát v potaz to, že když to budeš dělat víc dní, tak to stojí fakt hodně energie. Že když se vezmu, jak vždycky cítím druhý den po nějaký té akci, co dělám, tak nebo je třeba týden předtím, že jako to je fakt stres. Já doteď nechápu, že jsem zvládl odjezdit tu Steep Street. Já jsem tam běhal prostě celý den, něco jsme tam furt řešili a do toho jsem skateoval, mega jsem se bál, se zrakovým pezem nebo vůbec schopný se na to soustředit. Ale přijde mi, že pak jako jde o tu motivaci těch lidí, proč to chtějí dělat. A vlastně jakože přesně jakoby není to potřeba dělat, protože jakoby jak na tom vyděláš nebo kdo ti zaplatí tu práci. Že jako to není jednoduchý tady v tom rozměru. Jako prostě věnuj tady 3 měsíce tomu, že to budeš vymýšlet, organizovat, dáš celý dohromady a pak skončíš na nule. No jako... To srdíčko. Ne, právě se budeš mít super pocit, ale až nebudeš mít na nájem, tak to bude trošku horší. No z toho se nenajíš, to je pravda. No. No. Ne, takže mě spíš jako zajímalo, jestli je jako v plánu to nějakým způsobem třeba takhle rozšiřovat, ale nějaké jako nápady jsou. Ale ne, mě by bylo to udělat prostě jakoby větší, lepší překážky, větší jména, lepší show. Třeba moje nápad je, proč se jel head to head, bylo to, že nebyl prostě budget na to, aby jsme měli live scoring s obrazovkou. Takže přesně proto, aby třeba Mára Prokeš přijde, aby viděl, tak by tam měly být obrazovky, kde poběží prostě replay těch triků, bude tam skóre, uvidíš, kdo musí co zajet, aby třeba vyhrál a tak dále. Takže takové jako vlastně to, co znáš třeba ze Street League. Aby to prostě bylo vidět a bylo to napínavý a každý to chápal. A třeba rozumím tomu, že ten head to head není úplně vhodný, že třeba já jsem vyřadil Angela, kterýmu se to zrovna nepovedlo a myslím si, že kdyby se to jel nějak celkově, tak by třeba měl šanci na to být top 3 úplně bez problému. Jako je pravda, že ve chvíli, kdy jsme o tomhletom nějak rozhodli, samozřejmě hrál tam roli i ten čas, nejenom ty triky, ale jak říkáš, že mu se to jednak jako nepovedlo, tak v tu chvíli tam na nás přilítla flaška. No. Fakt jo. No, no, na nás někdo jako ze zádu no, dobrý, ty. Dobře, co se týče této akce, stal se tam nějaký fuck up? Nebo jo, livestream bych ještě chtěl vlastně, sorry. Jo, ještě to by mě mega bavilo. A to je zase úplně prostě někde jinde, když jsi pořádný livestream, tak se pohybuje zase úplně v jiných částkách. Takže spíš to jakoby teda posouvat po té nějaké jako, funkční stránce, nebo co tam všechno jakoby bude jakoby vylepšit, ale koncept jako takovej by cca jakoby zůstal stejný. No a posunou to, že více lidem vlastně jako skrze online. Že třeba jako ty výstupy měly super čísla, že třeba Brandon nějaký srdce má na Instagramu asi 2,5 milionu. To je úplně jako... A nevím, bylo to v televizních novinách na Nově, víš, večer, jakože úplně to vystřelilo šíleně. Ale bavilo mě, kdyby ty lidi mohli fakt sledovat jako nějaký jako třeba hodinový livestream finále nebo něco takového, prostě stejný, jako když si pustíš Street League. Yes, takže to by bylo jako v tu chvíli ještě jako s lepším dosahem, že jo? Pro ty lidi, kteří tam v tu chvíli třeba nemůžou být. Stal se nějaký fuck up tady u té akce, co prostě se jako nepovedlo, co nemyslím v průběhu, ale třeba i předtím, že se jako řešilo, nebo jestli je něco takového, co prostě nevyšlo? Hele, víceméně to jo, s nějakýma menšíma zádrhelama jako jelo správným směrem celou dobu a na těch akcích jsou vždycky fuck upy, ale jako by něco by zastavilo. Nejdůležitější bylo to, že nepršelo. To by bylo samozřejmě úplně jako, to nevím, co bych dělal, bych brečel asi. To se povedlo a vlastně jako jediné, co mi napadá, bylo, že když jsme vyhlašovali výsledky, tak jsem stal něco s tabulkou a vlastně nějak bylo by se četlo, takže se asi jenom třeba 3-4 minutky čekalo, než se to jako předělo do správného pořadí a jako vyřešilo se to víceméně rychle. Ale to byl jenom takový jako moment, kdy jsem se leknul. To vlastně přesně vím, jako proč to vzniklo, že jo? Protože ne, že bychom nějak jako špatně rozhodli nebo to, ale právě v té tabulce první, druhý byly jasný, že jo. Vlastně i třetí, čtvrtý, nebo ty, co byli v tom finále. Jenže potom už se to jako muselo seřadit a to my už jsme vlastně nějak jako by neřešili, my jsme jenom odezdali ty výsledky a tam se to prostě nějak se ne to. Takže ale tak to není nějaký jakoby fuck up, který by to ohrozilo. No a Kýšot ještě vlastně přišel o zub, že jo? Nebo ty vole, nevím, to byla slušná. Ne, ještě ten Bob, ty vole, za ním. Ten se snažil zachránit kameru, ty vole. Jo, tak to bylo docela zajímavý. No, ten jako, kdyby si asi nedal tu hroznou, tak si myslím jako, protože v jednu chvíli, když šel to fajvo přes ten dlouhý rail na začátku, tak ta sérka byla hodně jako nadějná. Ale pak bylo vidět, že byl tím docela jako... No, ale já upřímně nevím, jestli to nebyly umělý zuby, protože to vylítlo, to si, víš, jakoby ani krev, nic, že ne. Neptal jsem se. Hej, co tam mám si taky nějaký zkušenosti, kámo, kdyby si vyrazil normální, tak nevím, jestli by jezdil znova, jo. Jo, to je pravda, že ty jsi zdal jako slušnou v Havířově. No. A mimo teda Red Bull Steep Street, když pořádáš vlastně akce, když to byly třeba skaters na Chmelu nebo skaters na Lucerně, staly se někdy nějaký věci, že jsi říkal, tyjo, tak tohle to jako nevím, jak vyřeším? Ale skaters na Lucerně byl asi nejsložitější akce, co jsem když v životě dělal. A tam to bylo tak, že jsme měli jakoby support Red Bullu, ale jako finanční, ne ten organizační, jako to bylo třeba na Steep Street. Takže tam jsme to fakt řešili komplet s Danem jako sami. A tím, jak je to historická budova, teď je to prostě jako chráněný a nemůžeš tam potřeba používat výtah, protože tam ten páternoster, takže tam musí vynosit materiál po schodech. Tak jakože to bylo fakt jako hlavou proti zdi a bylo to nejvíc jako náročná věc ever. Fakt jako to bylo hrozný. Jako nikdy v životě bych to nechtěl dělat znova. Jako nikdy. Ani fakt třeba, kdyby mi řekl někdo, že mi dá 500 000, že to zorganizuju znova. No way. Fakt ne. Jakože fakt brutální. Ale jako byl jsem rád, že to vyšlo ta akce. Ale už nemá nikdy ani nechci na tu střechu. Tak si to znechutilo. Ty bylo jako šíleně. A protože ještě jako vlastně s tím provozním to tam řešit furt, teď vlastně ten majitel má taky nějaký své vize, víš, jako by bylo to fakt jako náročný po všech směrech. Bylo tam něco, co jste museli jako splnit, že prostě přesto jako nejel vlak, že hele, tohle to tady prostě chceme, aby bylo jako takovýmhle způsobem, aby to tak nějak vyznělo, když říkal, že měl nějakou jakoby představu. Tam byla nějaká ta session při západu slunce a tak, jakože takovýhle jako spíš maličkosti, ale bylo to složitý třeba jako zajistit, aby ten skate tam něco nepoškodil, nebo někam neulítl, víš, jakože z toho jsem měl fakt stres a pak se mi jako hrozně ulevilo, když se nic nestalo. Jako je pravda, že tam sice jako je natažená ta síť, jo, do toho vnitrobloku, ale jako kdyby tam vylítl skate, tak jako asi bych ho jednak nechtěl jít lovit. No, ale hlavně tady v té části města je problém úplně všechno, víš, jako by tam městek přes materiálem a neměl kde zastavit. A to nebylo jako, že neměl kde zastavit, ale tam nebylo ani na chodníku kde zastavit, víš, že to bylo úplně prostě, nešlo jako vynosit materiál, pak to museli nosit po schodech, protože to nemůže dát do výtahu, no úplně kokotina. Fakt nevím, proč mě napadlo. Ale tak a bylo to hezký. Měl, no, jednak bylo to hezký a ohlas to měl dobrý. A Davé vyhrál. A Davé vyhrál. Davé se už určitě těší na další rok. Tak s čím mě Max napíše? Dobře. Takže to a jsou... třeba skaters na Chmelu, to se naopak jako u bufetu jsou docela easy, že tam prostě známe kluky, jenom se postaví pódium, dají sám překážky, jde to, ale zase je tam hrozně omezený tím prostorem. Tam jsou vlastně ty kachle, že jo? A už tam jako vlastně není moc co vymyslet, ale to jsme to právě posunuli další rok, kde jsme si říkali, hele, vlastně po Steep Street už nevíme, co bychom jako udělali speciálnějšího, pojďme si dát rok pauzu, vymyslíme, co uděláme příště, uděláme to větší a trošku lepší. Takže jsme si řekli, že takže kdo má rád skaters na Chmelu, tak jenom ať ví, že to jako nekončí, jenom si dáváme menší pauzu. Já jsem viděl už nějaký jako datum, že vlastně možná i vytvořená událost. Jo. A tam vlastně na tom posledním se skákalo skrz to ohnivý kolo, že jo? Já ho dělám moc malý, že jo? A to jsou takový moje fuck up, mi přijde, víš, že jakože třeba ta duha, že na Štvanici měli takový prostě už připravený, že vlastně ta duha, to je zatáčka rádiusu, co děláš, že v bazénu. A měli 2 velikosti, nebo 3. A já, no tak to je moc malý, ne? Tak to musíme dát tamhle tu. Pak to stvořili, přišel jsem na to Štvanici to zkusit a jenom dobrý. A myslel jsem si, že to nepůjde. Fakt jsem si myslel, že ta duha reálně nepůjde. A původně, když jste byli na té Štvanici to zkoušet, tak ona navíc měla jako ten rádius jinak. No, to jsem musel předělat. Jako s tím rádiusem si myslím, že jediný, kdo by to přijel, by byl Jake Wooten. Že tady, který nakonec nemohl jet. Který nakonec nemohl jet, kam, ale on to je specialista. V Japonsku mu bylo taky špatně. No a když tady byl teďka etníz, tak taky tam neskejtoval. Fakt, no, nevím, co mu bylo, nebo jestli se nějak zrakujel, ale vím, že tam jako byl na Stalinu, ale neviděl jsem ho skejtovat. No a ty zase viděl na Stalinu na druhou stranu. Jako v rádiusech, ale neuvěřitelný. Mm. No a to souvisí s tím kolem, že jsme nějak to vymýšleli a říkám, no tak uděláme, já nevím, to bylo třeba 1,80 m. Říkám si, to je v pohodě. To prostě vejdeš, ne? Ale pak, když to zapálíš, tak on to zmenší ten oheň ještě. Teď je ten kruh, který když třeba děláš front kick, tak ti tam tak blbě to. Takže to bylo dost malý, no. Tak já nevím, co padlo. Olí padlo, kino padlo. Hadr, no. Ale myslím si, že to nebylo úplně easy. No, to asi ne, jako. No, takže jsme měli už docela jako všechno, no. Já jsem chtěl dělat ten vystřelovací pool jam, jakoby, zvětšovat. No a ten nakonec, jako když tam byl, ten nasazovací, že jo, tak během závodu byl nasazený nebo ne? Nebyl, ne? To byl normálně. Jo, Kíšo to dával. No a víc lidí vlastně to bylo jako skoro až moc jízdy. Mi přišlo, že když tam nasadili ten jako extenzi, tak úplně v pohodě. Takže to taky mohlo být. A ona byla původně větší. Tam jsme ji uřízli, jsem byl na Štvanici, protože jsem si říkal, že to nejde. Tak třeba by to šlo, no. Jo, já jsem se bál, že by se někdo napích na to úplně, ale to... Tyjo, zase takhle, co to bylo, buď DVS nebo Almost Video, tak Devon Song, že měl takhle nějaký ten trik. A trošku se tam taky jako takhle zdal. Dobře. Takže takový spíš fuck upy většinou jsou, jakože se to zdá jako v tu chvíli jenom zarazí to tu situaci, ale nic, co by to ohrozilo prostě velkým způsobem. Spíš plně na tím přemýšlíš, takže když je ten fuck up, tak je něco si řekneš blbý, jak to řeším. A prostě takhle jedeš furt. A těch fuck upů je prostě nespočet, ale žádný není takový většinou, že by se nedal vyřešit. Ve chvíli, kdyby začal pršet, tak už si nic neuděláš. Ale to, že by byla nějaká překážka nebo nějaký výsledky, nebo tak, to je všechno, co prostě zvládneš opravit. To si myslím, že by bylo složitější, když je ten livestream. Že třeba kdyby jsi měl livestream a stal se ten problém s těmi výsledkama, tak je to zásadní problém. A právě proto jsem jako mluvili o tom, že bych to chtěl posunout do toho levelu, aby to mělo prostě takhle jako se to mohlo vysílat a tak už se musím být jistý, že tam nestane nic takovýhle. To je vlastně jako pravda, že asi by se ale k tomu jako přestupovalo i jinak, že jo. Když by se vědělo, že to je tenhle jako livestream, tak ty výsledky, které by se potom dávaly dál, už by se museli nějak jako řešit. No ale jasně, tak ty výsledky jsou jedna ze 100 věcí. Víš, a teď tam řešíš to, aby všichni jeli včas. Teď třeba Kíšo, kdyby se zde v livestreamu, víš, že najednou jakoby už musíš mít scénáře, jakože když něco takového stane, tak jakoby musíš střihnout něčeho jiného, ať to tam není, víš, a takovýhle jako věci. To bys tam musel nechat právě, jak se to tam sbírá. A hlavně ještě ten pop vedle ten něj. Komentář, tak mu asi vypadlo nějaký drobný. asi jo, tyhle. Takže... A za celou dobu, co jsi dělal nějaký akce, tak se nestalo teda nic, vždycky jenom takovýhle typy. Ne, já hlavně jsem mega, jakože nejhorší, co mi přijde, je, že se někdo zraní. A musím fakt jako zaťukat tady na skejtíka, že za celou dobu, co děláme ty akce, tak se fakt někdo nějak zásadně jako nezrakujil. Což vlastně jako je docela zázrak, když si vymeš, co jsme třeba dělali jako tu bufetu na těch skaters na Chmelu, Lucerna, teď tohle, tak i pool parties, tak je to vlastně furt takový, že se někdo třeba jako trošku dá, ale nikdy to nebylo, podle mě jsme nevolali ani sanitku nikdy. Tak to se dá říct, že je potom jako úspěch, když vlastně na takovýhle akci nejsou jako takovýhle úrazy. No, víš, ani Kotník třeba nebo tak. Vlastně Honza si dal to koleno, ale prostě to víceméně už taky skoro skateuje, takže to je ještě v pohodě. Ale ono to hlavně na jednu stranu ani jako tak jako nevypadalo. Nevypadalo, fakt, no. Já jsem to totiž zrovna jakoby natáčel na telefon a teď jsem viděl, že to odkopává to olíčko, říkám, tak to vypínám. A byl to ten pokus. No. A ten nejhorší odkopneš olíčko, protože se bojíš a zrachvíš se ještě víc, než bys dopad. Je to tak? To olíčko se neodkopává. Proto já většinou už olíčko ani nikde jako nedělám. Už rovnou ten trik, který jako chci udělat. Dobře, trošku jsme se u toho zdrželi jakoby delší dobu, u toho Red Bull Steep Street nebo u těch jakoby projektů, co za něma vlastně jako je, ale tady to vnímám, že zatím byla taková jako největší akce, když se bavíme o jako závodě, který si dělal. Já jsem upřímně jakoby na Steep Street je nejvíc hrdý. Že mi přijde, že to jako zachovalo takový jako správného ducha skateboardingu a zároveň to oslovilo i lidi, kteří tomu úplně nerozumějí. Že to byl takový jako dobrý střed. A že prostě komukoliv to ukážu ve světě, ať už jakkoliv je moc jako korový skejťák, tak mi na to vždycky řekne, že ho to baví. Na to mi přijde jako dobrý feedback. Jako mě docela pobavilo. Samozřejmě jednak ty, ale třeba hlavně i David, Martin, Vy, jak jste takhle vidět, jste vidět na sociálních sítích, dostáváte občas ten kouř takhle od některých jakoby kórových riderů, tak jsem jich spoustu tam viděl, že se přišli podívat. Jasně. Takže jako právě bylo tam spoustu jako lidí mimo skate, ale bylo tam i spoustu jako skejťáků, protože furt to tam bylo o tom skateu, takže jsem zvědavý do příštích let, kam se to posune. Já taky. A možná budeš závodit místo toho, že bys byl rozhodčí. No, to už úplně nevidím. Byl jsem teďka na Stalinu na závodě, po měsíci skateovat. Odkoupil jsem skejta na skočce. A trošku jsem si hnul jako s kolenem nebo něco, takže kdybys třeba jak zase jako rozhodčího nebo tak, nebo něco tam takhle, tak velice rád přijdu, protože to bylo jakoby fajn toho být jako součástí, protože to bylo fakt jako hustý. Já si myslím, že takhle pro tu úvodní část bychom to mohli uzavřít. Máš něco na závěr pro lidi, kteří koukají tak na tu úvodní část, která je normálně veřejně na YouTube, co bys jim chtěl vzkázat? Nevím, že všichni, co asi koukají na videa, chodí na akce a tak, že děkuju a doufám, že to budu dělat dál. OK. Zároveň vzkazy jsou vždycky nejhorší a nikdy nevím, co říct. Můžeš i někoho pozdravit. Jo. Třeba mámu. Budu na Primě. Jo. Budu v podcastu. Přesně tak. Zároveň připomínáme, že tady je před náma deska, která je podepsaná od všech Red Bull riderů, kteří tady byli loni v rámci Red Bull Drop in Tour. Takže pokud tuhletu desku chcete vyhrát, tak běžte na naše Hero Hero, kde se dozvíte soutěžní otázku, která vzejde nebo vzešla z této úvodní části nebo z toho pokračování, který taky najdete právě u nás na Hero Hero. Takže Max, já tě ještě jednou děkuju, že jsi dorazil, že jsme takhle spolu tady pokecali. Nekončíme, pokračujeme právě dál na Hero Hero, takže jestli chcete vidět pokračování, kde se s Maxem budeme hejtovat na Hero Hero. Tam už je málo lidí, tam už můžeme. Jo, tak tam je? Teďka tam máme, si myslím, 115. Takže jestli chcete slyšet Maxe hejtovat, tak běžte na Hero. Ne, to nebudu dělat. Každopádně budeme se tam bavit hlavně o Cranes Tour, která byla s RM dohromady, takže to bylo trošku takový divočejší koncept a taky o Maxovi budoucnosti, co se týče závodění a nějaký vlastně jako třeba i projekty, kterých je součástí, který v první chvíli třeba se nemusí zdát úplně jako skateový, ale mají ten přesah vlastně i do skateu. Jo, počkej, to jsem chtěl říct klidně tady. Jo? No, protože mi přijde, že to dobrá příležitost pro ty lidi. Já to když tak můžu jakoby vystřihnout do uputávky, ale pojďme klidně to dát ještě. Ne, tak to nejenom o to, že s tím Bauhausem mám, že mi dali vlastně budget na to, že můžeme za 60 000 opravit nějaký skateparky v Čechách. Nebo je třeba nějaký překážky na nějaký třeba pláce, kde nic není. Takže hledám vlastně jakoby 3 party kluků, který přijdou s nějakým návrhem a každá ta parta může získat 20 000 na tu realizaci. Super, takže to je takový jenom jako, že nepotřebuje úplně dělat promo té značce, ale přijme to jako super příležitost to oslovit nějaký skejťáky k tomu, aby třeba změnili něco u sebe ve městě na vesnici a tak. Prostě ty peníze tam jsou a můžou trošku s tím pomoct. Yes, takže jestli chcete zlepšit váš park nebo místo, kde skateujete, tak dejte dohromady nějaký návrh, co byste si představovali a když potom pošlete a když to bude dobrý, tak se třeba dostanete do toho výběru a budete mít nějaký kačky. Já mám totiž strach, že to bude takový, to všichni říkají, že potřebují něco zlepšit nebo mít a pak to nikdo nepošle, že jako to vyžaduje tu akci už. Jako jo, třeba ale jde tady o prachy, tyjo, tak no, lidi mohli. Tyjo. Dobrá, takhle teda to je vše. Ještě jednou děkujeme, že jste nás sledovali tady na YouTube. Zároveň děkujeme všem, kteří nás podporují na Hero Hero a vidíme se zase u další epizody. Čus. Modla, nebo takový jako heslo, budoucnost je v dobrých rukou. Protože vím, že jakoby počet volíček, dropů a najetých grindů je jenom určitý množství, který jsem schopný vidět a ocenit. A když je toho moc, tak už prostě jakoby to překročí hranice a už ne. Už to nechci. No. Tak já jsem ve 13 dělal hardflip z 9. A teď koukám na night grind, že vlastně dneska už ty lidi nezajímá, jestli si dal kino z 12 nebo ze 14. Jako ale obecně ty schody mi přijde, že se jako ne ve světě, tam furt jako vidím jako lidi skákat, ale tady v Čechách mi přijde, že se to tak nějak. Tak teď to chytlo jaký polar styl, ne? Trošku možná občas. Ale já nechci jakoby nějak zmenšovat jeho jako úlohu, jenom si toho nejsem úplně jako vědomý, ale je možný, že jako řekl, že třeba pojďme to udělat limitovaný, nebo něco takového. Ale tenhle ten kredit mě asi nedostane, hele. Škoda, že tady nejseš trávo. Růžový skate se nikdy nebude prodávat, to nebudem dělat. A nemůže to být dražší, to se nebude prodávat. Prodal se to za pár minut všechno. nebude moje kazma, to je mega tajný. Jakože, tak se necháme překvapit. To bude film, který ještě lidi nikdy neviděli. Bude pokračovat v realitě. Na závodech, na kterých dostávám za svůj serku 70 bodů, 80, tak tam dostanu 20. Chápeš, to je úplně úlet. Když vlastně vezmeš tuhletu část, tu jakoby závodní, potažmo vlastně jakoby reprezentační, tak to myslíš i tak, že se rozhodneš, jestli jakoby bys byl dál jakoby součástí jako repre, nebo ne? A tak to asi není na mém rozhodnutí, víš co, ve finále můžu klidně vyhodit. Ale ono je to těžké, když nic nemáme. To vůbec není úplně crazy, ale vlastně to reprezentování bude jako koníček. Protože to financuji ze svýho, dám to nějaký svůj čas a dělám to místo toho, abych prostě třeba tady na ta... To vůbec není úplně crazy, ale vlastně to reprezentování bude jako koníček. Protože to financuji ze svýho, dám to nějaký svůj čas a dělám to místo toho, abych prostě třeba tady natáčel videa nebo pracoval na Cranes nebo dělal něco, co mě jako reálně živí. Na druhou stranu se nemůžeme zlobit, že nám podporu, že nemáme žádný fucking výsledky na těch závodech, víš co. To je pravda. A i třeba jako mistrák jsem tak dvakrát nejel za sebou. Teď mi Lang psal, že budu muset před kvalifikaci. Jo. A tam už je to takový, víš, já jsem to vyhrál třeba prostě 6krát, nebo já nevím kolikrát, 7krát a už ani nevím kolikrát. A už jako co si tam dokážu víc. Pak ještě slyšíš, že jednou zase dělá to stejný. Jasně, že dělám to stejný, že tam prostě 12 let stejný skatepark. Co tam mám dělat po 12 letech, jako by to tam nikdo nevěděl, víš? A to tě jako potom tíží, jdeš na ten závod a říkáš, jdeš sám s tím, že prostě pojedeš nějak dobře a pak někdo řekne, zase si dělal var přes hydrant. A třeba to, že dělám furt to stejný na mistráku, beru jako relevantní hejt, protože to bohužel pravda, bolí to. Ignorujte všechen hejt, jsou to jenom hejtři, dělejte si svoje. Nedá mi to se nezeptat, byl jsi vlastně na coveru Esquireu. Jo, to fajvíčko. No, fajvíčko. Pro ten časopis je to OK, ten časopis není trasher. Já jsem chtěl jenom říct, že tady se jakoby na cover tištěnýho skateového časopisu se nedostane, vzhledem k tomu, že tady žádný není. Třeba i ten Esquire, tak já jsem už věděl z principu, že to nějaký lidi na server, jsem se na to těšil. Fakt.